Vážení a milí posluchači, pěknou a příjemnou středeční podvečer vám opět přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás samozřejmě při poslechu pravidelných zpráv, zejména těch globálních, zahraničních, u pořadu s názvem Geopolitan. Než se pustíme do dnešních zpráv, kterých máme opravdu velmi mnoho, tak bych vás rád pozval i na páteční vysílání, protože v pátek se budeme bavit o tom, kam jdou peníze daňových poplatníků občanů České republiky, a to v souvislosti právě s energiemi. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a přejdeme hned ke dnešnímu přehledu zpráv. Euro kleslo na nejnižší úroveň za posledních 20 let. Z Ruska po Nord Stream 1 nepřiteče už ani kapka plynu. Plyn do Německa poteče až po zrušení veškerých sankcí vůči Rusku. Asie ekonomicky rozkvétá, zatímco USA a Evropská unie se drasticky propadají. Nyní se i Indonésie připojuje k největší zóně volného obchodu na světě. Energetická krize přináší konec eura. Německý těžký průmysl, ten začíná kolabovat. První ocelářská společnost musí uzavřít závody právě v Německu. No a jeho německé jaderné elektrárny zůstávají připojeny k síti. Je tu ale jedno velké ale. Polsku hrozí, že v zimě dojde Polsku plyn a diplomatická roztržka Polska s Německem je na spadnutí. No matter what my German voters think, bez ohledu na to, co si myslí moji němečtí voliči, tak to pronesla německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková v Praze a v podstatě tím dala úplně najevo svým voličům, že se o jejich vůli a jejich přání vůbec nezajímá. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a začneme rovnou s právami týkajícími se eura. Euro kleslo na nejnižší úroveň za posledních 20 let. Pád eura na nejnižší bod za 20 let je také důsledkem konfliktu s Ruskem. Může Evropská komise nebo Evropská centrální banka tento týden přijmout nějaká protiopatření? Euro v pondělí kleslo na 20-leté minimum. Dříve v pátek Rusko uzavřelo životně důležitý plynovod Nord Stream 1, což zhoršilo evropskou energetickou krizi, která těžce tíží ekonomiku celého regionu. V pondělí dočasně klesla až na žádná celá 988. To byla nejnižší úroveň od roku 2002. Ztráty se později snižovaly. V úterý se opět obchoduje nad hranicí 0,99 amerických dolarů. No a v pondělí klesly i evropské akciové trhy. Index Stoxx 600 uzavřel o 0,6% níže. DAX ztratil 2,2% a francouzský CAC 40 klesl o 1,2%. Mezitím londýnský FTSE 100 zakončil den v plusu, žádná celá 1%. No, na energetických trzích vzrostly termínové ceny plynu holandské TTF, evropský referenční kontrakt, více než třetinu až na 284 eur za megawatt hodinu. Cena plynu se tak přiblížila historickému maximu přes 340 eur z doby před téměř dvěma týdny. Později během dne však kontrakt klesl zpět na 246 eur. Obavy z dodávek ruského plynu jsou stále velké. Mluvčí prezidenta Vladimíra Putina Dmitrij Peskov v pondělí uvedl, že plné dodávky plynu z Ruska do Evropy nebudou obnoveny, dokud Západ nezruší své sankce vůči Moskvě. Problémy s čerpáním plynu vznikly kvůli sankcím, které Západ uvalil na naši zemi a některé společnosti. To řekl Peskov pro Interfax. Neexistují žádné jiné důvody, které by mohly způsobit tento problém s čerpáním.
Gazprom, ruský státní plynárenský monopol, v pátek oznámil, že zastaví dodávky plynu přes Nord Stream 1 kvůli technické závadě, kterou přičítal potížím při opravách německých turbín v Kanadě. Toto byl scénář, kterého se trhy dlouho obávaly a byl s určitou pravděpodobností oceněn. Ale nyní se zdá, že se stává realitou. Tak citoval Financial Times analytiky z RBC Capital Markets v Londýně. No a Švédsko a Finsko o víkendu poskytli státní pomoc podnikům, které se potýkají s prudce zvýšenými požadavky na zajištění na burzách a varovali, že energetické trhy by mohly skolabovat a potenciálně ohrozit celý finanční systém. Analytici City v pondělí uvedli, že ceny pravděpodobně ve čtvrtém čtvrtletí tohoto roku překročí $250 za megawatt hodinu. Studená zima a další omezování dodávek v Rusku by mohly dokonce vytlačit ceny až na 420 eur za megawatt hodinu. To by odpovídalo ceně ropy více než $700 za barel. Energetický sektor Spojeného království varoval, že výrobci elektřiny mohou také potřebovat vládní podporu. A Teresa Ribera, španělská ministryně energetiky a životního prostředí, v rozhovoru pro deník Expansion řekla, že Putin podkopává důvěru v instituce Evropské unie. Evropská unie musí urychleně jednat. Ministři energetiky Evropské unie se v pátek na mimořádném zasedání sejdou, aby projednali opatření k zastavení růstu cen zemního plynu. Vysoké ceny plynu pohání inflaci a zároveň zatemňují vyhlídky na hospodářský růst. Ještě tento týden se sejde i vedení Evropské centrální banky. Několik velkých investičních bank, včetně JP Morgan, Bank of America a Goldman Sachs, očekávalo, že centrální banka zvýší úrokové sazby o žádná celá 75 procentního bodu, aby bojovala s rekordní inflací. Šlo by o největší nárůst od roku 1999. No a Němcům z Ruska přes plynovod Nord Stream 1 nepřiteče už ani kapka plynu. Plyn do Německa poteče až po zrušení veškerých sankcí vůči Rusku. Mluvčí ruské vlády stanovuje podmínky pro obnovení toku plynu do Německa. Ty jsou dalekosáhlejší, než byly dříve. Rusko úplně dodávky plynu do Německa zastavilo a obnoví je až po zrušení všech sankcí vůči Rusku. Dodávky ruského plynu do Evropy přes plynovod Nord Stream 1 nebudou plně obnoveny, dokud kolektivní Západ nezruší sankce proti Moskvě kvůli její invazi na Ukrajinu. Takto citoval list Financial Times mluvčího ruské vlády Dmitrije Peskova. Samozřejmě, že se nejedná jen o sankce Evropské unie, ale jak slyšíme, kolektivního Západu. Peskovy komentáře byly podle listu dosud nejjasnějším požadavkem Kremlu, aby Evropská unie zrušila své sankce výměnou za to, že Rusko obnoví dodávky plynu na kontinent. Vidíme nekonečné pokusy nějak přesunout odpovědnost za to, co se děje na nás samých. Kategoricky tyto pokusy odmítáme a trváme na tom, že kolektivní Západ, v tomto případě Evropská unie, Kanada a Spojené království, je vinen za to, že se situace dostala do tohoto bodu. To prohlásil v pondělí Peskov pro tiskovou agenturu Interfax. No a prohlášení Peskova je založeno na faktech. Pardon, Peskov zdůraznil, že se nejedná o nepodložené tvrzení. Prohlášení se opírá o konkrétní fakta o turbínách, jejich opravách a dopravě, jak uvedl mluvčí vlády. Doufá, že poslední zbývající turbínu na kompresorové stanici Portovaja bude možné nějak opravit, řekl dále Peskov. Gazpromu se v sobotu po plánované údržbě turbíny nepodařilo obnovit dodávky plynu do Evropy. Firma to zdůvodnila únikem oleje ze stroje. Na Západě byly o této verzi vyjadřeny pochybnosti a bylo podezření na politické pozadí zastavení dodávek plynu. Čerpadla v kompresorové stanici Portovaja byla proto zastavena a do plynovodu Nord Stream 1 již nebyl dopravován žádný plyn.
Gazprom původně neposkytl žádné informace o délce trvání tohoto výpadku. Německé spolkové ministerstvo hospodářství však uvedlo, že bezpečnost dodávek je zaručena. Německá společnost Siemens Energy, která dodávala turbíny Gazpromu, k závadám reklamovaným ruskou skupinou uvedla, cituji, jako výrobce turbín můžeme pouze konstatovat, že takové zjištění nepředstavuje technický důvod pro zastavení provozu. Úniky obvykle neovlivňují provoz turbíny. Bez ohledu na to jsme již několikrát poukázali na skutečnost, že v kompresorové stanici Portovaya je k dispozici dostatek dalších turbín pro provoz Nord Stream 1. Konec citátu společnosti Siemens Energy. Doprava plynu měla být skutečně obnovena v sobotu po třídenní údržbové přestávce. Agentuře Reuters to v pátek potvrdili dva blízké zdroje. Rusko kvůli opravám již podruhé zastavilo provoz plynovodu. Dodávky plynu plynovodem z Baltského moře byly v červnu sníženy na 40% své kapacity a v červenci na 20%. Rusko tyto kroky zdůvodňuje problémy s údržbou a sankcemi, které Západ uvalil na zemi za invazi na Ukrajinu. Západ na druhé straně obvinuje vedení v Moskvě z využívání dodávek plynu jako válečné zbraně. Kvůli nejistotě ohledně dodávek plynu donutila spolková německá vláda alternativní dodavatele, aby naplnili zásobníky plynu a vyzvala obyvatele, aby šetřili energii. Už jsme byli svědky nespolehlivosti Ruska v posledních několika týdnech a proto jsme nerušeně a důsledně pokračovali v našich opatřeních k posílení nezávislosti na ruském dovozu energie. Tak toto uvedla mluvčí německého ministerstva hospodářství. V důsledku toho jsme nyní mnohem lépe připraveni než před několika měsíci. Stále je zapotřebí velkého úsilí, ale jsme na správné cestě, abychom se se situací vyrovnali, dodala mluvčí německého ministerstva hospodářství. Evropská komise toto tvrzení v pondělí potvrdila. Přerušení dodávek ukázalo, že Rusko dodávky energie používá jako zbraň, jak řekl mluvčí Evropské komise. Neexistuje pouze jeden plynovod z Ruska do Evropy. To řekl mluvčí. No a v případě technického problému s Nord Stream 1 by existovala možnost dodávat plyn do Evropy jinými plynovody. Je zřejmé, že život lidí, obchodníků a společností v Evropě je stále horší a horší. Na druhou stranu říká z Ruska Peskov. Samozřejmě, že obyčejní lidé v těchto zemích budou mít na své politické představitele stále více otázek. Tolik Peskov. Zastavené dodávky plynu vyvolaly další turbulence i na akciových trzích. Obnovené zastavení dodávek plynu plynovodem Nord Stream 1 nejen zneklidňuje obyvatelstvo a ekonomiku s ohledem na blížící se zimu, ale také vyvolává turbulence právě na akciových trzích. Zastavení dodávek ruského plynu způsobuje turbulence na termínovém trhu. Poté, co Rusko oznámilo, že prozatím nebude nadále dodávat plyn přes plynovod Nord Stream 1, ceny plynu opět explodovaly. Na začátku týdne evropské ceny na termínových trzích vyskočily o dobrých 30% na 272 eur za megawatt hodinu a zamířily zpět k nejnovějšímu rekordu. Pro připomenutí, 26. srpna spekulace o zastávce dodávky z Ruska dokonce krátce vytlačily ceny na téměř $350. Zdá se, že nikdo nevěří, že plyn v krátké době znovu poteče potrubím. Zatímco ruská plynárenská společnost minulý týden oznámila, že dodávky budou až do odvolání zastaveny kvůli odhalenému úniku oleje, Kreml nyní oficiálně oznámil, že plyn bude do Evropy opět proudit potrubím až po zrušení sankcí proti Rusku. No a pojďme se podívat na nadcházející zimu. Německý spolkový minister hospodářství Robert Habeck už nepočítá s tím, že by se Nord Stream 1 znovu otevřel. Pro zmírnění plynové krize zatím doporučuje ponechat v provozu dvě
ze 3 stále aktivních jaderných elektráren v Německu. Po odstávce plánované na konec roku, čímž ve své straně zelených prolamuje tabu. Kromě rostoucích cen plynu a hrozícího nedostatku plynu musí problémový dodavatel plynu gigant Uniper znovu a znovu čelit novým špatným zprávám z Ruska. Historické minimum na akciovém trhu. Tak toho se tento příspěvek taktéž týká. Na akciovém trhu aktuálně podíl klesl na historické minimum. Necelých 5 eur a oproti stejnému období loňského roku tak ztratil zhruba 85%. Společnost trpí zejména tím, že Rusko nedodržuje dlouhodobé dovozní smlouvy a společnost se musí krátkodobě zásobit zemním plynem z jiných zdrojů. V důsledku toho se ztráty při současných cenách zvýšily na 100 milionů eur za den. Samozřejmě, že ty dlouhodobé dovozní smlouvy jsou taktéž ovlivněné těmi sankcemi. Naposledy německý Uniper obdržel od Gazpromu pouze 20% objemu plynu, který Rusko slíbilo. Přestože Uniper, který je většinově vlastněný finskou skupinou Fortum, a my se k tomu vrátíme právě v pátek, oznámil, že již nebude uzavírat žádné nové dlouhodobé smlouvy na dodávky zemního plynu s Ruskem. Současné smlouvy budou pokračovat až do 30. let 20. století. Odpovědní pracovníci Uniperu v současné době nemají jinou možnost, než zkontrolovat, zda jsou k dispozici potřebné právní prostředky k tomu, aby mohli podniknout kroky proti Gazpromu kvůli nedostatku plynu nebo jeho nedodání. Výsledek je pro Němce ale velice nejistý. Uniper již musel odepsat úvěr ve výši více než 1 miliardy eur poskytnutý společnosti Nord Stream 2 AG. Dodavatel energie byl jedním z 5 západních finančních partnerů pro ruský projekt plynovodu Gazprom v Baltském moři, který německá vláda postavila ještě před vypuknutím konfliktu na Ukrajině. Uniper se navíc bude muset vzdát očekávaného ročního úrokového výnosu ve výši 100 milionů euro. No a ve srovnání s každodenními ztrátami, která skupina Uniper utrpí, protože velké množství chybějícího plynu z Ruska musí kompenzovat krátkodobými náhradními nákupy, to však není víc než kapka v moři. Kvůli následným masivním problémům s likviditou poskytla německá Kreditanstalt für Wiederaufbau Uniperu úvěrovou linku ve výši 13 miliard eur, která je v současné době čerpána v tranších. Uniper poprvé nemůže očekávat žádnou pomoc od mateřské společnosti Fortum. S ohledem na rostoucí ceny elektřiny poskytuje Finsko částečně státem vlastněnému dodavateli dodatečnou likviditu v případě nouze. Byl dohodnut objem úvěru ve výši 2,35 miliardy eur. Ty však nelze použít na podporu německé energetické skupiny Uniper. Dokud bude skupina potřebovat stabilizační opatření německé vlády, Uniper se zavázal, a nyní dobře poslouchejte, že nebude vyplácet žádné variabilní odměny pro představenstvo a nebude provádět žádné výplaty dividend. Tak. A nyní se přesuneme z potápějícího se evropského Titaniku do Asie, která nám ekonomicky začala velice prudce rozkvétat. Asie ekonomicky rozkvétá, zatímco Spojené státy americké a Evropská unie se drasticky propadají. Nyní se i Indonésie připojuje k největší zóně volného obchodu na světě a budete překvapeni, s kým vším v této zóně jsou. Indonésie se připojuje k největší zóně volného obchodu na světě. Výhra pro východní Asii obecně a pro Čínu zvláště. Rovnováha sil mezi ekonomickými oblastmi se začíná posouvat.
Mezitím, co se USA a Evropská unie řítí do ekonomické propasti, Asie nabírá na ekonomické síle. Indonésie se připojuje k zóně volného obchodu RCEP, Regional Comprehensive Economic Partnership. Parlament v Jakartě k tomu v úterním hlasování uvolnil cestu. Zulkifli Hasan, ministr obchodu od ostrovní země, očekává, že přistoupení Indonésie usnadní obchodní dohody s jejími sousedy, zvýší přímé zahraniční investice a podpoří hospodářský růst. Vidíme tuto dohodu jako vzestup na globální trhy a je čas, aby Indonésie zaútočila na mezinárodní trhy, citoval Hasana list South China Morning Post. RCEP, největší zóna volného obchodu na světě. RCEP je považována za největší zónu volného obchodu na světě s více než 2,2 miliardami lidí, v ní žije téměř třetina světové populace, která v současnosti vytváří kolem 30% celosvětového ekonomického výkonu v přepočtu na hrubý domácí produkt HDP a také zpracovává přibližně třetinu světového obchodu. Na rozdíl od dvou rozvinutých zón volného obchodu v Severní Americe se zkratkou NAFTA a Evropě, tady hovoříme o vnitřním trhu Evropské unie, region pokrytý RCEP stále vykazuje významný populační růst a poměrně vyšší tempo růstu HDP. Indonésie, která je bohatá na suroviny a má kolem 275 milionů obyvatel s ročním přírůstkem populace kolem 1,1%, je považována za motor růstu, stejně jako Vietnam. 100 milionů obyvatel, tempo růstu žádná 0,8%. Myanmar, 55 milionů obyvatel, růst žádná 0,7%. Nebo Malajzie s 33 miliony obyvatel a tempem růstu 1,3%. Geograficky se smluvní oblast rozšiřuje do východní Asie a směrem k Oceánii. Členy jsou, a nyní poslouchejte, Japonsko, Jižní Korea, Čína, všech 10 zemí jihovýchodní Asie a nyní Austrálie a Nový Zéland. Pakt o volném obchodu vstoupil v platnost 1. ledna letošního roku poté, co jej loni ratifikovalo 7 zemí ASEAN, Čína, Japonsko, Austrálie a Nový Zéland. V důsledku toho byly s okamžitou platností odstraněny přibližně 2/3 všech obchodních překážek a hlavně daní. No, Čína je na palubě, ale USA a EU chybějí. RCEP má nejen velký ekonomický význam jako hybatel regionální spolupráce, ale také geopolitický význam. Čína má jako ekonomicky nejsilnější členská země v RCEP výlučnou hospodářskou a geograficky blízkou sféru, v níž USA nevykonávají žádnou přímou funkci. Zvýšená integrace východoasijského regionu kolem jádra Číny, kterou lze očekávat od RCEP, je dále posílena skutečností, že USA nejsou zastoupeny v komplexní a progresivní dohodě o transpacifickém partnerství, která je geograficky alternativa právě k RCEP a mohla by tak samozřejmě fungovat. No a významný symbolický zisk pro Peking podle ekonomů spočívá v tom, že pakt podporuje pozici Číny jako ekonomické velmoci regionu. Podle ekonomů z John Hopkins University v Bologni a Brandeis University v Bostonu budou pravděpodobně profitovat z liberalizovaných toků zboží a služeb zejména Japonsko, Jižní Korea a Čína. V jihovýchodní Asii by mezi největší vítěze mohla patřit Malajzie. Politicky významná je i účast Austrálie a Nového Zélandu, tedy části západu, v RCEP. Zejména vztah mezi Pekingem a Canberrou v posledních letech těžce utrpěl. Po obchodní válce následoval vstup Austrálie do implicitně protičínského vojenského paktu. Skutečnost, že se Austrálie i Nový Zéland účastní RCEP,
neodstraní základní geopolitické rozdíly a obě země na jižní polokouli zůstanou věrnými spojenci USA. Obchodní dohoda však tvoří institucionální rámec a ukazuje, že nakonec všechny zúčastněné strany mají mezi sebou dobré ekonomické vztahy, na kterých jsou závislé. Totéž platí pro Japonsko a Jižní Koreu, jejichž ekonomiky jsou s Čínou propojeny ještě těsněji než s australskými. No a Číňanům hraje do karet další faktor. Strukturální liberalizace a zjednodušení spojená se sadou pravidel RCEP by mohla sloužit jako úrodná půda pro čínské iniciativy, jako je infrastrukturní projekt Nová hedvábná stezka nebo internacionalizace Renminbi. A na předběžný závěr ale je ještě podle některých expertů příliš brzy. Na vyčíslení dlouhodobých dopadů dohody zahájené na začátku roku je ještě příliš brzy. Loni v prosinci konference OSN o obchodu a rozvoji odhadla, že RCEP zvýší obchod mezi členy o zhruba 2%, neboli 42 miliard dolarů. Existují však i opačné názory. The South China Morning Post cituje ekonoma z hongkongské Hinrichovy nadace, který řekl, že RCEP nebude mít žádné zásadní účinky. Mnoho členských zemí již má dvoustranné dohody o volném obchodu, které nabízejí stejné nebo dokonce více výhod. Největší výhodou RCEP potom je, že organizuje mnoho existujících dohod a spojuje je pod jednou střechou. No a podle ekonomů z Hong Kong Trade Development Council právě díky své povrchní, ale široké struktuře nabízí RCEP nesmírné výhody, zejména pro mezinárodní dodavatelské řetězce, které se spoléhají na více místa v regionu. Dvoustranné dohody nemohly přinést srovnatelné výhody. A nyní jdeme ke zprávě, na kterou čekáte asi všichni, a to je zpráva týkající se eura. Energetická krize přináší konec eura. To je titulek článku, který vyšel na portále Deutsche Wirtschaftsnachrichten. Euro bylo od začátku špatným návrhem, ale vždy bylo podporováno silným plusem v zahraničním obchodu. Nyní ho vysoké ceny energií definitivně přivádějí do strmého pádu. Euru hrozí další ztráty. Konflikt s Ruskem masivně prohloubil nedostatek energie v Evropě a rekordně vysoké ceny zemního plynu uvrhly Evropu do historické krize. Státy se na letošní zimu připravují na výpadky proudu a příděly energií. Německo nedávno vykázalo svůj největší obchodní deficit od 80. let, což obchodníky ve spojitosti s eurem stále více znepokojuje. Analytici varují, že pokračující zhoršování obchodní bilance by mohlo zcela podkopat hodnotu této měny. Euro je již nyní pod úrovní dolaru. Euro se aktuálně obchoduje právě pod úrovní dolaru. Ani náznaky předních představitelů Evropské centrální banky, že centrální banka příští čtvrtek velmi prudce zvýší úrokové sazby o 75 bazických bodů, by euro sotva mohly podpořit. Dokud se ceny nenormalizují, výhled je ponurý. Takto citoval Bloomberg Kaspara Hence, senior portfolio managera Blue Bay Asset Management. Problematika zákulisní parity kupní síly, která řídí devizové trhy, ještě zdaleka není smetena ze stolu. Špatná bilance výkonů euro oslabuje. Energetická závislost Evropy na Rusku je součástí ekonomického modelu, který podporuje jednotnou měnu od jejího počátku. Takže euro je na Rusku taktéž závislé, pokud to řekneme jednoduše. Jelikož peněžní tok na nákup produktů pravidelně převyšoval odliv kapitálu na platby za dovoz,
Poptávka po euru zůstala silná, ale tato dynamika se nyní změnila. Teorie říká, že směnné kurzy se budou přizpůsobovat změnám na bilanci výkonů. Bez takových podpůrných toků se měna může stát volatilnější a zranitelnější vůči změnám vnějších podmínek. To říkají analytici velké banky HSBC. Analytici Goldman Sachs očekávají pokles eura na žádná celá 95 amerických dolarů v případě hlubšího a déle trvajícího omezení toků plynu. Blue Bay Asset Management shortují euro, protože očekávají, že v následujících měsících klesne na tuto úroveň. Podle Karen Fishmanové, analytičky Goldman Sachs, dlouhodobější úprava obchodních podmínek v eurozóně zatím není součástí ceny eura. Měna se obchoduje na úrovních odpovídajících základnímu scénáři investiční banky o mírné recesi koncem tohoto roku. Eurozóna s bezprecedentním makroekonomickým šokem. Evropské zásoby plynu se rychle plnily. Stále ale existuje riziko, že ruské dodávky do eurozóny budou zcela přerušeny, což se v současnosti děje. Takový vývoj, který naznačuje odstávka Nord Stream 1, by mohl posunout ceny energií do nových výšin. Hrozba dalšího zhoršení obchodního výhledu by také mohla omezit schopnost Evropské centrální banky podporovat měnu agresivnějším zvyšováním sazeb. Protože investoři se zaměřují na to, jak rostoucí úrokové sazby dále zpomalí ekonomiku v regionu. Je to velmi, velmi neobvyklá situace, to řekl Peter Kinsella, vedoucí devizové strategie v Union Bancaire Privé UBP. Problém je v tom, že eurozóna a evropská ekonomika zažívá velmi velký exogenní makrošok, jaký eurozóna ještě nikdy předtím nezažila. A vracíme se zpět do Německa, protože tady nám začíná kolabovat německý těžký průmysl. První ocelářská společnost musí uzavřít závody v Německu. V Německu musí první velká ocelářská společnost uzavřít své závody. Podle globální korporace už v této zemi není možné ekonomicky vyrábět. S ohledem na masivně rostoucí náklady na elektřinu a důležité suroviny zavírá největší evropská ocelářská skupina ArcelorMittal dva výrobní závody v severním Německu. Od konce září skupina odstaví jednu ze dvou vysokých pecí v areálu ploché oceli v Brémách až do odvolání, oznámila společnost minulý pátek. V hamburské dlouhé ocelárně, kde ArcelorMittal vyrábí kvalitní válcovaný drát, bude od čtvrtého čtvrtletí z důvodu současné situace a negativních vyhlídek odstavena z provozu také přímá redukce. Krátkodobé práce, které již existují v obou závodech, se tedy rozšíří. Přemrštěný růst cen energií má masivní dopad na konkurenceschopnost výroby oceli, uvádí se v prohlášení. Kromě toho existuje slabá tržní poptávka, negativní ekonomický výhled a trvalé vysoké náklady na CO2 při výrobě oceli. ArcelorMittal podniká kroky v Německu, protože ne všechny provozy lze ekonomicky ponechat v chodu. No a klimatické daně, konflikt na Ukrajině a sankce tomu samozřejmě jsou důvodem. Několik faktorů vedlo k tomu, že ceny energetických produktů a elektřiny v této zemi v posledních letech explodovaly. Předně je třeba konstatovat, že politici na národní i evropské úrovni záměrně zdražují fosilní zdroje energie, aby si vynutili přechod na alternativní zdroje. Mezi nástroje, které se k tomu používají, patří například obchodování s povolenkami na emise CO2 a zvláštní daň z CO2, kterou německá spolková vláda zavedla na začátku roku 2021 a která vedla již v předchozím roce k masivnímu nárůstu cen energií. Takže za nárůst cen energií můžou Němci
a to již od roku 2020. Vzestupný trend cen nakonec umocnil konflikt na Ukrajině, přesněji sankce uvalené státy Evropské unie na ruské energetické produkty, jako je právě ropa a nebo uhlí. Tomu se budeme věnovat v dalším příspěvku ve spojitosti s Polskem. To vyvolalo nedostatek těchto komodit, úzká místa v dodávkách a explozi cen, protože v tak krátké době nebylo možné najít dostatek alternativních dodavatelů, nebo protože ekvivalentní energetické produkty na světovém trhu bylo nutné nakupovat draze na spotových trzích. Vysoké náklady na plyn a elektřinu jsou velkou zátěží pro naši konkurenceschopnost. Navíc od října bude německou spolkovou vládou plánovaná daň z plynu, která nás bude nadále ekonomicky zatěžovat, uvedl podle oznámení šéf ArcelorMittal Germany Rainer Blaschek. Vzhledem k tomu, že ceny plynu a elektřiny vzrostly během několika měsíců desetinásobně, nejsme již konkurenceschopní na trhu, který je z 25% zásobován dovozem. V továrně na přímou redukci v Hamburku, kde se vyrábí primární produkt železné houby, se podle tamního ředitele závodu Uwe Brauna výrazně snížila spotřeba plynu externím nákupem železné houby z Ameriky. Závod již snížil provoz o zhruba 80%, řekl Braun. Žehlička na houby s vyšší stopou CO2 je nyní kompletně dovážena, aby bylo alespoň možné pokračovat ve výrobě. Nákup železné houby s vyšší stopou CO2 přirozeně odporuje politicky deklarovanému cíli ochrany klimatu, fenoménu, který se vyskytuje i v sektoru zemního plynu. S ohledem na sankce, které sami uvalili, jsou Německo a další evropské země nuceny nakupovat kapalný plyn LNG, který je nejen mnohonásobně dražší než ruský plynovod, ale navíc se vyrábí a připravuje v mnohem energeticky náročnější a klima poškozujícím způsobem. ArcelorMittal je největší producent oceli na světě s více než 315 tisíci zaměstnanci a výrobními závody v 60 zemích světa, pozor, včetně České republiky. V roce 2009 společnost vyrobila 71,1 milionu tun oceli, což bylo cca 6% celosvětové výroby. Oproti 101,7 milionu tun vyrobeným v roce 2008 to byl výrazný pokles produkce, který byl způsoben globální ekonomickou krizí. V roce 2009 také výrazně poklesl čistý zisk společnosti, a to na 118 milionů amerických dolarů oproti 1,07 miliard amerických dolarů v roce 2008. A v Německu ještě zůstaneme, protože Němci se nakonec rozhodli, nebo německá vláda se nakonec rozhodla, že přece jenom nějakým způsobem ponechá tedy v chodu déle ty tři zbývající jaderné elektrárny. Nějakým způsobem zmiňuji proto, protože ono to není úplně tak jednoduché. Jeho německé jaderné elektrárny zůstávají připojeny k síti. S ohledem na energetickou krizi spolková vláda trochu prodlužuje životnost dvou jeho německých elektráren. Areál Emsland má být uzavřen. Existuje ale určitá velmi ostrá kritika. Jaderný věk se v Německu kvůli energetické krizi prodlužuje. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck v pondělí odstoupil od definitivní odstávky posledních tří německých jaderných reaktorů na konci roku. Dva jeho německé reaktory, Isar 2 a Neckarwestheim 2, by měly být schopny sloužit, pozor, jako rezerva do poloviny dubna, a tedy přes zimu, jak oznámil politik zelených. Takzvaný zátěžový test jeho jménem ukázal, že jaderné elektrárny mohou být v zimních extrémních situacích přeci jen nápomocné. Třetí, zbývající reaktor Emsland, bude odstaven podle plánu na konci roku.
Ministryně životního prostředí a jaderné bezpečnosti Steffi Lemkeová označila Habeckův návrh za rozumný. Po začátku konfliktu na Ukrajině stále odmítala delší termíny jako nezodpovědné. FDP, což jsou tedy svobodní demokraté, v Habeckově iniciativě nešla dostatečně daleko. Požadovala delší lhuty ponechání jaderných elektráren v provozu, a to v řádech minimálně několika následujících let. No, po katastrofě ve Fukušimě bylo vyřazení jaderné energie do konce roku zakotveno v zákoně o atomové energii. Tady se bavíme o německém zákoně. Habeck připustil, že změny v zákoně jsou nyní nutné, aby byl provoz rezerv možný. Kromě toho jsou zde otázky bezpečnosti, protože velké bezpečnostní kontroly již nebyly prováděny s ohledem na plánovaný konec na konci tohoto roku. Habeck a Lemke se proto setkali s pobouřením ekologických organizací. Svým rozhodnutím vyhradit zásoby pro dvě jaderné elektrárny zelený spolkový ministr hospodářství všech lidí oznamuje těžce vydobitý společenský konsenzus. Takto kritizoval šéf Greenpeace Německo Martin Kaiser. Ponechání jaderných elektráren v provozu po 31. prosinci je nepřijatelné a brání nezbytné energetické transformaci, zejména v jižním Německu, dodává šéf Greenpeace Deutschland. Protijaderné hnutí je jedním z kořenů strany zelených. V posledních letech vehementně bojovala proti prodloužení funkčního období. Jaderná debata po havárii ve Fukušimě v roce 2011 přispěla k tomu, že Winfried Kretschmann byl prvním zeleným politikem, který se stal premiérem ve spolkové zemi. No a Habeck naopak letos hovořil o napjaté situaci v elektrizační soustavě. Odvolával se na jaderné elektrárny ve Francii, které byly kvůli údržbě odstaveny, aby tam proudila i elektřina. Situaci zhoršilo obtížné zásobování hromadami dřevěného uhlí v jihozápadním Německu kvůli nízké hladině vody v Rýnu. Navíc větrná energetika je jen slabě rozvinutá, zejména v jižním Německu. Habeck však kategoricky vyloučil prodloužení termínu za polovinu dubna. Předseda CDU Friedrich Merz, tak ten považuje, byl to jeden z kandidátů na německého kancléře, jenom připomenu, považuje plánované konečné odstavení jedné ze tří dosud provozovaných jaderných elektráren reaktoru Emsland za absurdní. Nemusíme mluvit jen o sítích a jejich stabilitě, musíme mluvit o kapacitách výroby elektřiny a všude jsou problémy. To říká Merz na rádiu Deutschlandfunk. Přemýšlet o uzavření kapacit na výrobu elektřiny, které máme v Německu, je naprosto absurdní. To je chyba, která se hořce vymstí. Pokud letos nebudeme mít dostatek kapacit na výrobu elektřiny a nebudeme mít dostatek, pak také směřujeme k těžké ekonomické recesi. No, koalice nechala ministra hospodářství Roberta Habecka ze strany zelených dělat, co chce. Mohu jen apelovat na kancléře, aby ukončila toto šílenství. Habeck oznámil, že dva reaktory v jižním Německu, Isar 2 a Neckarwestheim 2, zůstanou v záloze až do poloviny dubna, a tedy přes zimu. Takzvaný zátěžový test jeho jménem ukázal, že jaderné elektrárny mohou být v zimních extrémních situacích nápomocné. Třetí zbývající reaktor Emsland má být odstaven podle plánu na konci roku. No a E.ON reaguje opatrně. Provozovatelé sítí jako autoři zátěžového testu požadovali celou řadu nástrojů, jak se vyhnout výpadkům elektřiny, tedy blackoutům v zimě. To zahrnuje dostatečnou kapacitu v sousedních zemích, včetně případného odstavení velkých odběratelů elektřiny. Celkově se ukázalo, že v celé Evropě čelíme napjaté situaci, jak řekl šéf síťového operátora 50 nebo 50 Hertz Stefan Kafferer. Naše poselství je velmi jasné, má smysl a je nutné využít každou příležitost ke zvýšení výroby elektřiny a přepravních kapacit.
Navrhli proto využití všech tří zbývajících jaderných elektráren. No, podle Habecka už dvě jeho německé elektrárny nemusí produkovat, tedy elektřinu. Stávající palivové tyče byly stále dostačující k tomu, aby byly schopny provozovat reaktory několik týdnů v případě nouze. Pokud budou někdy zasaženi, poběží až do poloviny dubna. Tedy ne zasaženi, ale pokud budou ty tyče znovu spuštěny. Protože tady je důležité říct, že MSAR se vypíná, to je ta jedna elektrárna jaderná, a ty dvě se odpojují. Oni zůstanou v pohotovostním režimu, ale nebudou v podstatě připojeny nějakým způsobem do sítě. Oni zůstanou v rezervě. Takže budou, jak se říká, v nějakém tom útlumovém režimu. Energetická společnost E.ON, která IZAR 2 provozuje, reagovala opatrně. S nyní předloženým záměrem bude především důležité prověřit, zda a jak je to technicky a organizačně proveditelné, protože jaderné elektrárny nejsou z hlediska svého technického řešení záložními elektrárnami, které lze variabilně zapínat a vypínat. A jak vidíte, tak absurdita v německé politice nezná hranic. Němečtí politici a zejména Robert Habeck, ministr průmyslu, si prostě myslí, že vypnout jadernou elektrárnu je jak otočit knoflíkem. Takže tolik k jaderným elektrárnám v Německu. A nyní se podíváme, vážení a milí posluchači, do Polska, protože v Polsku hrozí, nebo mezi Polskem a Německem hrozí diplomatická roztržka. Polsku totiž hrozí, že v zimě jim dojde plyn. A to není všechno. V Polsku se objevují náznaky, že se energetická krize zhorší. To již vedlo k diplomatickému napětí s důležitým dodavatelem. V Polsku hrozí, že se energetická krize tedy v nadcházející zimě prohloubí. Provozovatelé očekávají zejména nedostatek uhlí a zemního plynu, a to v případě, že bude zima silná. A po úplném uzavření Nord Stream 1, nařízeném ruskou vládou na začátku týdne, mají dva zbývající plynovody, tedy Jamal a Transgaz, mimořádný význam pro zásobování střední Evropy ruským plynem. Plynovod Jamal přivádí ruský zemní plyn přes Bělorusko a Polsko do východního Německa, kde je uzel se jménem Malnou. Má maximální kapacitu linky 33 miliard metrů krychlových ročně. Plynovod Transgaz dokáže připravit až 146 miliard metrů krychlových plynu ročně. Vede však přes Ukrajinu a pak dále přes Slovensko do České republiky a Německa, kde jsou uzly v Bavorsku a Sasku. A já jen připomenu, že energetický expert Štěpán je to tak 2-3 měsíce dozadu doporučoval, aby čeští dodavatelé energií okamžitě uzavřeli smlouvy právě přes plyn, který protéká přes Ukrajinu a Slovensko. Bohužel se tak do dnešního dne nestalo, i když technicky je to pro nás velice jednoduché, bez nekomplikované řešení. Podle provozovatele Jamalu Gaskáde od nedělního večera proudí zemní plyn z Německa potrubím do Polska. Průtok v místě měření Malnou na německé hranici byl 502 696 kWh za hodinu KVH/H. Od 19. do 20. hodiny v neděli a v pondělí mezi 2. a 3. vzrostl na 503 501 kWh. Německý provozovatel, jak hlásil německý provozovatel sítě, průtok klesl na nulu od nedělní 6. hodiny raní.
To však neznamená, že plyn z německých zásob je nyní dodáván do Polska. Mohl být také zakoupeno polskými zákazníky například v Norsku a dodáno přes německou potrubní síť. Jak vysvětlila koncem července mluvčí spolkového ministerstva hospodářství na dotaz ZDF Hojte. Problém je v tom, že Rusko výrazně snížilo množství dodávek určených pro Německo jak v Jamalu, tak v Transgasu. A jak víme, Nord Stream 1 nedodává vůbec nic. Ruská skupina Gazprom zastavila dodávky do Polska v dubnu. Jak uvádí Handelsblatt, Polsko v současné době nemá žádné životaschopné alternativy, ačkoliv nákup kapalného plynu LNG a dodávky od jiných poskytovatelů byly tlačeny. Tisk píše, cituji, nyní však vládne chaos, porušené smlouvy, potíže s Norskem, technická zpoždění, bezradnost. Příští zima může být krutá a země nemá žádný plán B, jak zásobovat své lidi a společnosti plynem. Polské zásobníky plynu jsou téměř ze 100% plné. Země má však pouze asi šestinu skladovací kapacity Německa. S téměř polovinou obyvatel Německa, tedy 38 miliony obyvatel, jsou tedy poměrné zásoby plynu na hlavu o něco více než ty třetinové právě v Německu. No a Norové uzavírají velký obchod. Nechuť k ruské energetice v důsledku sankcí a záměrné omezení dodávek ze strany Moskvy z politických důvodů mezitím vedlo k napětí mezi Polskem a Norskem. Ve Varšavě není dobře přijímán fakt, že Norové prodávají svůj plyn pouze za extrémně drahé spotové tržní ceny, přestože v Evropě zuří krize. Máme platit Norsku 110 eur za megawatt hodinu za plyn. Čtyřikrát nebo pětkrát více než před rokem. To je na hlavu, cituje televizní stanice NTV polského premiéra Matuše Morawieckého. Ceny mezitím stále rostou. Je pozoruhodné, že Polsko má infrastrukturní napojení na norský potrubní systém přes Dánsko s dokončeným baltským potrubím, ale zjevně předem neuzavřelo žádné dlouhodobé smlouvy o dodávkách. Kromě toho lze baltským potrubím přepravovat pouze poměrně malý objem, kolem 10 miliard metrů krychlových ročně. Na rozdíl od Polska získává Německo mnohem levnější plyn z Norska díky dlouhodobým smlouvám o dodávkách. To se ale netýká požadovaných dodatečných kvót. Ty musí také Berlín velmi draze nakupovat na spotovém trhu v Norsku, které se mezitím stalo největším německým dodavatelem plynu. Norsko nesníží dodávky dalším zákazníkům, aby preferovalo Polsko, citovala německá NTV Margaret Loben Hansen z norského ministerstva energetiky. Slevy jsou taktéž vyloučeny. Takže tady, vážení posluchači, vidíte tu evropskou solidaritu. No a uhelná krize před topnou sezónou, to je další problém, se kterým se Polsko potýká. Možný nedostatek zemního plynu v zimě zhoršuje uhelná krize. Vzhledem k tomu, že vláda ve Varšavě zastavila nákup ruského uhlí, existuje riziko, že 3/4 domácí poptávky již nebude možné dostatečně pokrýt. Asi 2 miliony rodin v Polsku vytápí své byty a domy uhlím. Analytik, kterého oslovila německá veřejnoprávní ARD, odhaduje, že v nadcházející topné sezóně může v důsledku embarga vůči Rusku chybět kolem 8 milionů tun uhlí. Vláda pověřila několik energetických společností, aby nakupovali velké množství uhlí na světových trzích. Není však jisté, zda opatření přinesou dostatečné dodávky do Polska, protože velcí dodavatelé jako Indonésie, USA nebo Jihoafrická republika jsou daleko a delší dodavatelské řetězce jsou náchylné k výpadkům. Kromě toho cena uhlí, stejně jako cena plynu, už měsíce rychle roste. Pokud by se mezera vytvořená ztrátou ruského dovozu skutečně zaplnila, mohlo by to nafouknout již tak vysokou inflaci v Polsku,
která se aktuálně pohybuje kolem 16% ročně. No a cena uhlí je nyní na historickém maximu kolem 435 amerických dolarů za tunu. Polsko je neochotné sdílet plyn i s Německem. S ohledem na své vlastní naléhavé problémy polská vláda váhá, zda bude možné muset sdílet plyn s jinými zeměmi. Politici ve Varšavě nedávno vyjádřili nesouhlas s vyhlídkou pomoci Německu se zemním plynem během energetické krize. Ke vztahu k Berlínu by bylo nejprve třeba dosáhnout několika milníků, jak řekl koncem července v polské televizi generální tajemník vládní strany PIS Krzysztof Sobolewski. Jedním z takových milníků by mohla být otázka válečných reparací. Jsme vždy otevření a připraveni pomoct. Nejlépe to vidíte na situaci na Ukrajině, řekl Sobolewski. Jeho další milník viděl omluvu Německa za to, že plynovody Nord Stream 1 a 2 Baltského moře vždy prezentovalo jako čistě ekonomický projekt. Polsko a další východní země EU od začátku varovali, že plynovody by mohly sloužit jako politická páka pro Moskvu. V první řadě se chceme podělit s těmi, kteří projevili svou solidaritu s Polskem jiným způsobem, řekl náměstek ministra zahraničí Szymon Sinkowski Welczek. A máme zde poslední zprávu, protože více nám dnes nevejde. V Praze zazářila německá zelená hvězda, německá ministryně zahraničí Annalena Baerbocková. No matter what my German voters think, bez ohledu na to, co si myslí moji němečtí voliči, nebo spíše ještě lépe přeloženo, nezajímá mě, co si moji němečtí voliči myslí. Annalena Baerbocková se nezajímá o vůli německých voličů. Zdá se, že Baerbocková opět dostála své pověsti Schnatterléna. Na panelové diskuzi v Praze vysvětlila, že Ukrajincům slíbila, že je budou podporovat tak dlouho, jak to bude nutné, a že proto chce nadále posílat na Ukrajinu zbraně, bez ohledu na to, co si o tom myslí její němečtí voliči. No matter what my German voters think. Jazykové chyby jsou pro Baerbockovou téměř stejnou součástí každodenního života, jako je pro Habecka politický backtracking nebo pro Scholze částečná ztráta paměti. Další příklad svého skvělého jazykového talentu odhalila Baerbocková na panelové diskuzi v Praze. Tam podtrhla svou podporu Ukrajině. Slíbila Ukrajincům, že je bude podporovat tak dlouho, jak to bude nutné, a to právě bez ohledu na to, co si myslí její voliči. Není překvapením, že politický levicově zelený tábor se nyní snaží způsobené škody bagatelizovat nebo je uvést na pravou míru. V médiích jsou záměrně uváděny zprávy o tom, že věta Baerbockové byla vytržena z kontextu a nyní je zveřejňována zkresleně. Mainstream dokonce oznámil, že tento výrok zmanipulovali sami Rusové. Takže to je ode mě, vážení a milí posluchači, na závěr jenom taková zajímavost. Já vám přeji všem pěkný a příjemný večer a budu se s vámi těšit na slyšenou v pátek při pravidelném vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Takže z Berlína ještě jednou pěkný dobrý večer.